Proto Satin na naučení se. Co to tady bylo? Tohle je. Tady jsou ty rangerové. Ty dveře jsou zamčené, zavřené, možná bys měl přijít zpátky později. Třeba tu knihovnu. Sakra, tohle knihovna. Cech rangerů, recepce, tohle bude ta knihovna. Ta cedule říká, ta, na té cedule je napsáno, na té cedule stojí. Knihovna otevřena od 19 do 20. Něco hodin. Od 19 do 22 hodin ta knihovna má otevřeno. Že ta neviditelnost stojí 2350 zlaťáků, to nemám. A víš co, kašlu na to. Kašlu vám na neviditelnost. Tak. Mám přece tam ten orb magie, když tak, a tu neviditelnost jednu. Tady mám ten orb magie. Tak, to nahrávám, jsem zpátky v té pevnosti teda. Budu se už zbytečně zdržovat nějakým nakupováním kouzel, který stejně ani moc nepotřebuju. Tak. Tady byly ty hajzlíci. Takže. Sešli. Takhle. Teď zbraně síla 3. Dobře. A antimagie 3. Zkus tu neviditelnost 1. Tak. Jdem na ně. Mě vás nevidějí. Kde jste? Jsou ty hajzlíci. Každý jsem to jednoho na starost. Tyhle by mohly platit i ohnivý kouzlo, že jo? Zkusím tu ohnivou kaskádu teda na ně dát, teda strikem.
tím tu zkus, prostě sešle jsem spěch na Torga. Jsou bezbranný proti tomu, dobře. Kaskádu. Tak ještě tenhle hajzlík. Tady na něj stěnu, no ohnivou kouli na něj. Jsem chtěl na něj na tu stěnu ohně, tam na něj ohnivou kouli, je to. Tak. Silk. Yellow slime, žlutej sliz, minul. Tak, sliz je rozsekaný. Otočná podlaha, no. U nás na jich. Nic. Zkoumejte ty odpadky. Ty umrknu tuhle chodbu. Tady jsou naši šmejdi. Až na tohodle, ty na tady toho. Tady toho. Tady toho. Kaskáda. Zase sešli zrychlení na Torga. Jeden mrtvej sliz. Tak, teraz řeknu zase ohnivou kaskádu na ně. Je to. A po nich. 46 zkušeností za ně. Rozlehlá ta pevnost, no.
další hajzlici. Takže jsem dobýval, tak skončím pro teď. Tak, budu pokračovat. Jo, pak jsem přemýšlel, že bych to zkusil uložit. Zkusil bych použít to kouzlo. Hrom, co máte asi v inventáři, ten cvitek s tím kouzlem hrom, abych uviděl, jestli tady ty jsou taky proti tomu odolný, jestli bych si třeba neměl naučit to kouzlo hrom a ještě si vyzkoušet to zemětřesení. Nebo se to kouzlo hrom učit nebudu a budu počkat, jestli narazím ještě nějaký to lepší kouzlo. Takže bych si mohl naučit potom nějaký to úplně super silný kouzlo, ten hurikán. Si vyzkouším, jestli má cenu se to, tento kouzlo hrom učit nebo ne, tak chci to. Tak chci se seslat z toho svitku a ještě tam ty ostatní, že chci seslat z toho svitku, abych viděl, jak to vypadá, ty kouzla. Jo. A přemýšlel jsem, že až tu hru dohraju, takže si prolustruju ten celý svůj deník, si prolistuju celý svůj deník, si prostě projdu. Rychlosti takhle přečtu ten deník, takhle to posunu celý tím posouvátkem, takhle postupně, rychle. Jo, a přečtu si pořádně tady ty všechny ty kousky, ty Amberstar, kde jsem všechny našel. Si v rychlosti prolustruju ten deník, ale pořádně se přečtu to, co jsem si tam napsal ohledně těch kousků, ohledně všech těch kousků, těch dílů, těch dílků, ohledně všech těch dílů, těch kousů, těch kusů, tý Amberstar, kde jsem je našel, to si přečtu pořádně. Tak. A hrává se to, takže najít normálně jako vždycky sejmu tím ohnivou kaskádou. Satín tam je pro jistotu zrychlý Torga. Síla ohnivou kaskádu jsou bezbraný proti tomu kouzlu. Žlutý slizové. Tak si tu hru uložím a zkusím právě na ně seslat to kouzlo zemětřesení na tady ty slizáky a to kouzlo hrom, když tak až nějaký ostatní kouzlo zkouším. Pak si tu hru samozřejmě ještě načtu. Žlutý sliz sesílá kouzlo. Griban odolává té magii. Další se síla kouzlo. Griban je podrážděný. Co to Gribanovi udělalo to kouzlo? Může něco dělat ten Griban? Ale Griban útočit může, ale nemůže se sesílat kouzla tentokrát.